Tady máme příklad pacienta 48letého, který má cukrovku druhého typu a pracujeme s daty z jeho dokumentace a já se můžu zeptat, jakou užívá aktuální medikaci. Aktuálně užívá metformin, což je lék na diabetes, a Rozukar, což je lék na cholesterol. Kromě toho žádné další léky neužívá. Jistě jsme v tomhle roce několikrát kontrolovali jeho hladinu glykémie, tak se zeptáme na hladiny glykémie. A tady vlastně máme i v to formou grafu zpracováno, takže tady ta červená linie je vlastně tak, jak je stanovena laboratorně normální hladina cukru, normální glykémie. Taky bychom se mohli ptát, jaká je doporučená léčba a posuzovat, jestli ho léčíme stejným způsobem, jako by doporučil ten algoritmus, nebo bychom se dokonce mohli ptát, jestli je nějaká lepší léčba, než která nás napadla. Víme, že na to ještě moc brzo a že pravděpodobně on by nám napsal, nemám data,